Víš, já jsem tě chtěl říct, no, že a máš... No a to kde seš? No jo, už je tady. Pardon? Ne, že jsem tě chtěl říct, že... Nenechte se rušit. Jden. Jsem ti chtěl říct, že máš strašně krásný oči. Buďte v tom spolu až po uši. Máme pro vás Music Pass pro neomezený poslech hudby bez čerpání dat z vašeho tarifu. Vodafone.